To je něco. Co ty tady děláš ty, ňupe? Já mám dobré lagy, no, něho to zabilo až za půl hodiny. A Samo má taky lagy. On má 9 dokonce. Nemám. Mal som, ale. Měl jsi? Lebo ja som bol LAFK. Co to kurva? Čo je? Bože. Tak som bol LAFK, ja som práve teraz vyšiel zo spawnu. Díky moc. Samo ty si taký lékař, že to není možné. Takhle mě tam najít. Bezbraného z boku, ze zadu. To je srat tu hru, vole. A ještě taky Vlečeného. 125 ping, no to, piča, vole, jestli on... No taky 96 šlámek bude psa. Ups. Já super. Zabil jsem toho debila, tuleně Rickyho. No bodej bych neměl takový ping, když ten vydrbanec si tady stahuje, vole. Porno. Kdyby aspoň to. A nějakou FIFU, no. Toto je hra jak svině, vole. No Bagříku, co to lamíš? Ježi, ještě mi ho vyžerte. Pěkně. Kde je? Do nějaký šašik střílí Tak ze nikoho toho. nezabiješ, že ja ťa zničím, Na lebo... té střeše. To Teď je v tom pesa. domečku, u Ačka. Tiško buď, pojď sem, ty nebude mi rád. Já tam za ním nepolezu. Kde je? Wow! Ty pičo, já to ne, proč? Co mu zbylo, dívej, co mu zbylo. A on dá na ranu, prostě na ranu. Když mám full HPčka do piče. Není normální ta hra, fakt ne. Taky kill. Bože. Dos! Co to bylo? Oh my god. Uhni pičo polská skurvená. Káhni si na ty vaše servery, kde nepoznají hacky, vole. Pičo zasraná, vole, polská. Komunita. Nech to pochcípat ty Poláky, všecky. Dík Samo, no. Z toho okna do piče. Ty vole. Pecane, on je na spawně jeden. Už tam není. Nevím kde je. Fresh je v tém baráku, jak se díváš na Bčko. Teďka jde dolů k tému, ke sklepu. Teďka nejde do sklepu a dívá se na Bčko. Je dole v tém baráku. Bacha za tebe. Už ho hitl. Pistolkou. Stačí jedna rána pistol... No, už ne. Si dobil životy. Ty krása. Ticho, ticho, ticho. Bože. Pšt, to bude dobrý peca. Už normálně ten mikrofon explodoval, že ho Ne, neslyší. to nebude dobré, to nebude dobré. To nebude dobré. Samo, Áno. aby ti bylo jasné. Ruším klan, smažu kotko a jdu hrávat jenom lolko. Drbu na to. Zbytečně mi to zkracuje život, to kotko. Teď se dožiju tak 30 roků. Cashby. Víc mu nedávám, vole. A bez tak ještě se to sníží na takých 20. Hej, co to je? Takže za 3 roky nebo za 2 roky skapu, no. Tak... A budu mít aspoň pokoj, no co? Ten Fresh, on je takový, že tady vykryli prostě 4 lidi nebo kolik? 6. No ještě, wow! Ker. Fresh disconnected, no kurva, konečně nějaký laker, konečně se disconnectu, kokot tupý, vylízaný pičovský, vole, bez tak to byl Polák. No určitě. Samo si noob jak svině ti tady píšu.
No, jak je Borec, ne? Čech mě napíše, že nice one a já mu odepíšu ty a on mě napíše ne ty vole. Aua, nech mě! Já jsem si přebíjel. Když přijdeš zezadu a začneš do mě střílet, jak kdyby jsi byl pominutý. Android, ten mě zabije, to je jasné. To je král náhodou. Pojď Peca, zab ho. No, scope Hej, na to on už koukám. je venku Peca, ne, ale úplně. A teď ho Kamboj zabil. On tu hrá ten idiot dealer. Dobře! Jo, to je ten dealer, hej. Ten debil. Samo, kde jsi to vzal to skóre? Nevím. Čuješ? Nevím. Co jsem mu napsal, debilovi. Za sebe. To je nějaký, do konzole nějaké toto. To! What the fuck? Set skóre 444. To bych měl permanentně, tyhle. Do pič. Za váma! Ty pičo. Tak ne asi. Ne, prostě jsme tam dva a on trefí mě zrovna. A však sama jsem zabil taky. Jasně, do piče! Já jsem 1 proti 4, to bych měl pátnout. Už jdou za tebou. Kde jsou? Musíš mi říkat, kde jsou. Ten Google Campy Kde? daleko od tebe. Počkej, teďka driver je udělá u toho Bčka. Přesně tam. Jo, další, tam není. další D, ten si... D, viděl tě. Kde jde? Z té strany, jak jsi se díval před chvílou. Jde za tebou, bacha. No ten Google má aimbot normálně. Pane bože! Hit. Skáp. Hej, tyjo, ten Selriky, to je jiný borec. To musíš dát, když oni jsou úplně tupí, vole. On Los. střelil kdyby se úplně aspoň někam do tebe- jinde. Ještě kdyby střelil se úplně- trefil, to by bylo úplně ideální, ale. On střelil úplně někam do prdele. Čisté VHčko. Fucking game, to je Pecan. Ne. Už po mně jdu. To je zase ten blbeček lagující se. Co to? Jasné. Proč ne? Samo, ty jsi taky cheater. Aha. Dobře. To si děláš srandu, hochu už. Tak to jo. Aký Já jsem tam kempil na toho druhého pičo, se nevěděl, že tam je piča ten ještě kokot vydrbaný. Seru na to, vole už. No jasné. Pecan chytne rage, všechny zabije. No jo, pojď do mě pišťolku, give me more, hajzle. Co to? Ježiš, nevidíš, že za tebou je ty. Nevidím. Hehe.
Ježíš, ne! Kde seš, Pecane? Kde? To vypočítám s tím, já nevím, někde kolem amerického baráku. On je tam hore. Peca? Ne. Co je? Taky ti tu píše, že fucking game stop fr. Ty robíš frčko, chápeš tomu? Fr. Jo, já robím Fr. Áno, aj keď na tomto serveri je zablokované fr, ale robíš fr, dobre? Áno, Aha. Peca? Presne. No. Frčkuješ, áno, úplne. Jo, já jsem zapomněl úplně, no. Jako já se mu strašně omlouvám, vole, že dělám ferečko. I když to vlastně nejde a... Jo. A se Springfieldem. Zo Springfield... Jaj, no to... Ještě k tému se Springfieldem dělám ferečko, jo? Pecane, ty si normální král. Nechápu. Mě by zajímalo, jak já to dokážu teda, že jo? Ja neviem. To je Je prostě... zakázané, dělám to se Springfieldem. A co ještě, co ještě? Co mám, vole? Gay hack? Ten si měl vždycky. Kurva, ten na něho, ty vole. Hej, kam ten somrák zmizl? Áho. Ty vole, zase, to si děláš prdel. No a hitnul jsem ho, jak jsem letěl. Všechno mi vyžer. Která piča mě píše na Skypeu? Já musím dát 4 kily, abych dohnal sama, tyhle. Hodně To znamená, štěstí. teďka zabít celý tým, že? No, právě. Dopoč. To přece dělám běžně. Tak ty? Já se zasek. Kerny, vlítni tam, on tam je. Držu. Ty vole, někdo po mně vystřelil, já totálně nemám tucha odkud. Já tě viděl. Ale tam Kdo byl v to tom je? okně ještě druhej a toho jsem chtěl zabít. Zase to píči, on už je mrtvý. Peca, ty jsi jiný boss. Jsi killer. Au. Já se zase. No, bagr, to byl kill.